One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made for us and then away, both under the sky. We had a deal to know. Co tady děláš? Tak to sedne. Ahoj. Ježíš, to je skvělý. Ježíš, že se pak no tak to je super. Jo. Ty vole, to snad není pravda. Hanziku. Já se hrdě nechci. Ty, já se hrdě nechci. Hanka říkala, že jde šli. Jo, pojď sem. He knew the hand of the devil, and he kept us awake with balls to share it different heartbeats in one life. To call for our hands up. Ježíš, já vás dobrý den. Ježíš, Maria. Jsme to vzali z Havaje přes Čechy. Tak jsem ti takovou neviděla. Ježíš, dobrý večer. Doufám, že nevadí, že jsem tam přilostí, ale... Nečál. Musí jít v Praze. Tohle vůbec nevadí, já jsem nepřijel kvůli dárku, ne? Ahoj. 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 Ahoj.